Matěj Stropnický je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Řeknu to správně, když řeknu, že Matěj Stropnický je bývalý politik? Ježíš, to nevím. Teď zrovna nemám veřejnou funkci, ale když se člověk pustí někdy už do té politické práce, tak ono mu to z té hlavy jako úplně nejde. Čili to jede pořád dál, akorát teď to nemá jakoby ten dopad. Co teď jste? Teď jsem znova student svým způsobem, protože jsem se přihlásil na doktorský studium na sociologii a budu psát práci o současnosti české levice. To tady nikdo nedělá a ono taky, tady skoro žádná levice není, takže... No právě si chci ptát, kde ji vezmete. No, já ji musím najít, já ji musím znova objevit, pokud možno, a zkusit ji popsat a vlastně zjistit, proč není. A už to mimochodem víte, proč není? Tak jednou větou ne? Ne, jsem zatím z počátku druhého ročníku, takže zatím ještě si připravuju vlastně jakoby takový strukturovaný dotazník, který bude pro kvalitativní výzkum a potom budu dělat rozhovory asi s 50 lidma, s tím, že plán je ten, že vlastně vždycky mě jeden pošle k tomu dalšímu, abych tu mapu nevytvořil já sám, ale vlastně ty lidi se sami budou definovat takhle. Kdy jste, pane Stropnický, za poslední dva roky, řekněme tři raději, udělal zásadní chybu? Kolik jich bylo? No, myslím si, že hlavní chyba... Já vím jenom o dvou, tak třeba... Jo, tak řekněte, možná mi napovíte. Ptal se vás, řekněte. Myslím si, že jsem kandidoval na předsedu strany Zelených příliš brzo a že jsem navíc se stal předsedou v době, kdy vůbec nebylo klimatický téma na stole a na stole byla migrace, která mě úplně prostě smetla, protože jsme zastávali názor, který byl nevolitelný de facto. A... To jste nevěděl? To jsem špatně odhadl. To neznamená, že bych jako špatně odhadl ten názor, který jsme měli. Ten bychom prostě měli a máme ho dál. Ale špatně jsem odhadl, že jako zrovna v tuhle chvíli není ta nejlepší doba na to se stát předsedou strany, která prostě se bude ucházet o jako podporu voličů. Dneska by ta situace, myslím si, byla úplně jiná. Protože dneska je klima a otázky související s životním prostředím prostě najednou na stole. Na stole. A tak k té druhé chybě se dostaneme, ale ještě mi řekněte to, co jste vy... druhou chybu znáte už vy, ale teda zřejmě. No a já předpokládám, že budeme mít na mysli to též. Jasně. Ještě mi řekněte, je to, co jste vy tedy prožil tady s tím, co teď říkáte, ta politická anabázička, je to pád politický? Tak rozhodně je to neúspěch. Protože já jsem do té funkce nastupoval jako vlastně právě skončivší náměstek primátorky v Praze, to znamená vlastně v docela vysoké pozici a řekl jsem si dobře, tak možná to už je ten okamžik, kdy teda se můžu pokusit dostat zelený zpátky do sněmovny, kam si pořád myslím, že patřej. A v tu chvíli prostě jsem ale dostal takovou konstelaci, mimo jiné taky ve vedení zelených, kdy jsem čelil zase spoustě jako vnitřních sporů, půtek a negace a to mi prostě taky nepomáhalo. No. Tak v tomhle smyslu to byla prostě chyba a rozhodně neúspěch, proto jsem taky rezignoval a řekl jsem, že teď je potřeba dát prostor někomu jinému a jako... To ale neznamená, že bych se jako nerad v nějaké budoucnosti do toho zase vrátil. Pro mě je to důležitá agenda. Pane Stropnický, řekněte mi, čím to je, že právě strana zelených, když to řeknu úplně nejjednodušším způsobem, se prostě v Čechách nechytá? To je otázka, kterou si kladu v bezesných nocích. Je to zvláštní, protože teďko třeba... To je česká povaha třeba? Jo, teď, dokonce i v Maďarsku třeba, teďko proběhly volby v Maďarsku do jako komunální a v Budapešti prostě v čele kandidátky, která porazila vládní Fidesz, tak vlastně stál politik, zelený politik. Teď se nově dostali tři zástupci zelených do parlamentu v Polsku. V Rakousku jednají prostě zelený o vstupu do vlády, v Německu předstihli prostě Merkelovou v průzkumech a u nás je to ale... fakt jako zakletý, jo, v tomhle ohledu. No, ale to bude mít nějakou příčinu a vy jste nepochybně se po té příčině pátral, tak mě řekněte, v čem to je? Máme tady... Lidi tomu nevěří? Takhle, máme tady už druhého prezidenta v řadě, který považuje ekologii a ochranu přírody obecně za jako úhlavního nepřítele. Klaus prostě považoval boj s klimatickou změnou za úplnou fikci, za nesmysl, za blud
A byl tady dvě volební období. Předtím byl poměrně dlouhou dobu premiér. Miloš Zeman, který sice nepovažuje klimatickou změnu za blud, v tom se myslím jako podstatně lišej, ale považuje ekologii i tak za škůdce, za brzdy pokroku, za blokátory dálnic, za prostě ochranáře kůrovce a všechno možný. Čili ten prezident má jako velkou symbolickou moc ve veřejné diskuzi. A tady je posledních 20 let ve veřejné diskuzi od toho nejvyššího arbitra, od toho prezidenta hlásáno, že ekologové jsou jako šílenci, blázni, že klimatická změna je vymyšlená. To jako se nemůže neprojevit, popravdě řečeno. A v žádný z těch okolních zemí to v tomhle extrému není. To bych řekl, že jako je faktor. No. Není to ten šproch, na kterém bývá trochu pravdy? To znamená, ta pravda by spočívala v čem? No ne, tak staví se dálnice. A my víme, že řada těch dálnic třeba, která bezesporu je ve veřejném zájmu, aby stála už z mnoha důvodů, tak ji často blokují, já nechci použít to ekoteroristé, já to nemám rád, ale tak řeknu, přehnaně ekologicky aktivní jedinci. Jasně. No, podívejte, jedna věc je ta, že oni ty ekologicky aktivní jedinci, jak říkáte, občas poukážou na něco, co je opravdu dost pravda. Jo? Jako třeba dálnice přes Český Středohoří, kam teď jdu odpoledne za chvilku na nějakou konferenci, tak ta se prostě sesunula a na to ty ekologové poukazovali předtím. Jako opakovaně vyhráli spor se státem o tom, že ta stavba je prostě špatně naprojektovaná. Ono, jako občas je dobrý těm kritikům naslouchat. Od toho ta demokracie je, že má být vlastně citlivá vůči oponentuře, vůči nějakým hlasům, který upozorňují, hele, tady je možná chyba. Jo. S tím kůrovcem na Šumově je to popravdě řečeno dost podobný. Jo. Když se podíváme dneska na ty lesy 10 let poté, po jako kůrovcových kalamitách, kde já jsem se taky účastnil té blokády, za to se nějak nestydím, naopak si myslím, že taky rovněž soud nám dal tehdy za pravdu, měli jsme prostě vlastně na to právo minimálně. A dneska se podíváte do těch lesů, tam ty jsou na tom jako mnohem líp než ty lesy, o kterých se mluvilo třeba letos v létě a jejich záběry viděla celá republika na Vysočině. Jo. Tak to jsou tvrzení, protože oni. Ne, tam je dobrý se jít podívat, ale ne z helikoptéry. A nebuďte zlý, pane Stopnický. Snažím se nebýt zlý, ale je to trošku pravda. Já ještě, když jsme u toho, co vlastně, proč se nepovedl ten projekt, nebo proč tápou zelení, tak to řekneme, protože ještě není dobojováno. Nemáte obavu, pane Stropnický, že svým způsobem za to může Martin Bursík, protože ho veřejnost nepřijala, že on je symbol toho nepříjemného, těch nepříjemných konotací, které sebou nese strana zelených? No, víte, veřejnost ho nepřijala. Nepochybně jako zelený ve vládě nebyl žádný úplný highlight. To jako nebylo úplně úspěšný angažmá. Vstoupilo se prostě do vlády založený na přeběhlících, která jako prosazovala radar a prosazovala privatizace celý řady veřejných služeb. A já jsem tomu tehdy nutno říct, ale jako dost, jak seč jsem mohl, intenzivně oponoval. A nakonec ta vláda padla. Zahynula prostě na jako vlastně vnitřních rozporech. A ani toho moc nelituju, se přiznám, do dneška. Je to vlastně teď právě 10 let, 8. No, zkrátka, to angažmá v tomhletom ohledu třeba nastavení parametrů pro podporu fotovoltaiky. Zase taková jako vlajková loď vlastně zelených, podpora obnovitelných zdrojů energie. Špatně se nastavila ta podpora a vlastně to zdiskreditovalo podporu obnovitelných zdrojů ve veřejnosti na celou dekádu, na celý desetiletí. Nutno říct, že to ale zelení nenastavovali ty parametry. Jo. Ale to už nám nikdo nám to... Ne, to se dokonce stalo předtím, než jsme vstoupili do parlamentu. Jenomže prostě tu věc nám jako nikdo neodpáře, protože zelený rovná se přece fotovoltaika, rovná se obnovitelný zdroje, to znamená ergo ty zelený to museli nepochybně ovlivnit a nebylo to tak přitom. Čili jako chápu, že je celá řada jako problematických věcí z minulosti, proč si lidi řeknou, no tak proč, tak budeme radši volit Piráty. 9 minut a my máme první chybu teprve. Pane Stropnický, musíme trošku zabrat, jo? Já jsem nevěděl, že to bude celý chyba. Ne, jenom mám dvě a potom už se budu chovat normálně. Já když jsem viděl v médiích, že jste se vrhnul do kauzy Zámek, tak první moje vnitřní reakce, říkal jsem si pro sebe, já jsem s tímto chlapem několikrát mluvil a říkal jsem si, že má tolik rozumu a přece do toho to nemohli jít. Už jste pochopil, že to byla chyba se vrhnout. Že tohle považujete za tu druhou chybu. No strašná chyba, Maria, která vás může zničit.
Myslíte? A proč? Ekonomicky, teď je to ruina. Ekonomicky už mě to se vůbec nedá počítat, to už mě ekonomicky zničilo na začátku. Jako to, můžu to... vám nějak přispět? Samozřejmě, že můžete. Jo, máme transparentní účet to na to webu. To nikdo neříká. Web je zamekbude.cz, tam klidně můžete, dokonce můžete přispívat i pravidelně. Ne, je to... Přispět na transparentní účet? Ano. Ano, ano, ano. Web je zámek, nebo jak to je? Zámekbude.cz. Bude nebo bude? Bude, bude. Zámek protože bude. Ten zámek, jako, to je vybydlený barák. A kolik vám to mám poslat? No čím víc, tím líp. Tak 500 maximálně. No, 500 je super, ale samozřejmě jako čím víc, tím líp. Já nemůžu víc. Nemůžete víc, jo. Teď máte od toho Zemana tady, ne? No to jo, tak... to má, si nechávám pro sebe. Já jsem si to myslel. No, jako je to šílený projekt, ale nemyslím si, že je šílenější, než vstoupit do strany, která, když jsem já vstupoval do zelených, tak měli 2% v preferencích a nemyslím si, že tohle je jako o moc šílenější. Myslím si, že je to dokonce o něco realističtější fakt, projekt, jo. Než uspět v čele zelených. Jo. K čemu vám to je? Já jsem to nepochopil. Je to strašná radost. Radost? Jo. Je to strašná radost. Prostě děláte práci, která je vidět, nikdo vám neháže klacky pod nohy permanentně. Sám jsem se tam naučil jako spoustu věcí, o kterých jsem předtím neměl ani tušení. Už jenom řezat s motorovou pilou pro mě byla třeba novinka. Jo. Tak kluci z města zase se k těmhle věcem tak moc nedostanem. A já jsem si řekl, že mi to možná vlastně chybí a že proto taky ten odchod na ten venkov se vším všudy, pokud možno. No.